Tak já děkuji za pozvání. Ten můj příspěvek bude navazovat trochu na předřečníka, ale bude poněkud jiným směrem. Dal jsem tomu název pragmatický pacifismus v řešení válečných konfliktů. A tady už zaznělo od předřečnice a předřečníků, že vlastně ty jaderné zbraně a zbraně hromadného ničení jsou minimálně v tom narrativu, o kterém mluví ty držitelé nebo ty suverénně držící zbraně hromadného ničení, jako o něčem, co má posílit mír a zabránit konfliktům. A vlastně já bych tady chtěl ukázat nějaký jiný, trochu radikálnější pohled na to, jak je vlastně možno předcházet konfliktům a popřípadě je řešit. Když se bavíme o tom, co je pragmatický pacifismus, tak určitě většina z vás slyšela slovo pacifismus. Ta představa, která u nás má tradici třeba v postavě Petra Chelčického, na kterého pak navazoval Lev Nikolajevič Tolstoj, tak to je představa toho radikálního pacifismu, který prostě odmítá jakékoliv násilí, především teda to strukturální násilí, ale vlastně jakékoliv. Takové té platonské ideje lepší násilí trpět, než ho působit. V tom křesťanském prostředí jsou to především kvejkři nebo menonité, kteří zastávají tento postoj. Vlastně paralelně k tomu v návaznosti na pacifismus vzniká to hnutí nenásilí, na které navazuje tady organizační spolek, který se jmenuje Za mír a nenásilí. A vlastně vychází to z těch ideí, které navazují na Martina Luthera Kinga, Mahatmu Gandhiho a další, kde vlastně jde o to se stavět proti tomu třeba špatnému systému nebo násilí, ale nějakými nenásilnými akcemi. No a vlastně už od 50 nebo předválečně, pak válečně, poválečně hodně v 70. letech se objevuje jako nová varianta pacifismu, které se říká pragmatický pacifismus. Vlastně částečně vychází z těch církví, o kterých jsem mluvil, je to tedy hodně neseno křesťanskými církvemi a diskutuje se o tom i v těch mainstreamových církvích. Ale prosazuje se to i do politiky, nebo je snaha prosazovat to do politiky přes nějaké politické aktivity. A co to vlastně znamená? Pragmatický pacifismus samozřejmě se snaží vypořádat s tím, jak budeme řešit věci, jako když nás někdo napadne, nebo když skutečně někde dochází k násilí, které stále eskaluje. Co vlastně v těchto případech dělat. A ta odpověď na to je ne válka, ale policejní akce. Jaký je rozdíl? My si potom ještě ukážeme jako na nějakých příkladech, jak to vypadá prakticky. Ale ten základ je, tak jako je rozdíl mezi armádou a je rozdíl mezi policií. Policie má zajišťovat bezpečnost všech lidí, včetně těch, kteří vlastně jako páchají ty kriminální činy. Jo, ta policie nesmí jít nad míru toho, co má zabránit tomu násilí. Takže ta policejní akce, jako není to nic, co by se jako nedělalo, takže bychom to vůbec neznali, je vlastně třeba v případě válečného konfliktu oddělit ty válčící strany, zajistit bezpečnost civilistů, nepřipustit žádné násilí proti lidem, kteří v tom prostoru žijí, občanské svobody a demokratické svobody omezovat jenom na tu nejnutnější míru, která by mohla ohrozit případně to bezpečí v té dané oblasti. Dneska vlastně, když o tom mluvíme, tak nejenom při těch, protože samozřejmě i OSN nebo NATO nebo jednotlivé státy vysílají policejní síly, aby zajišťovali tuto bezpečnost. A OSN má vytvořené standardy, na které ty pragmatiční pacifisté navazují. A ty jsou shrnuty v takovém manuálu, který se jmenuje Human Rights Standard and Practice
for the Police, Expanded Pocketbook on Human Rights for the Police, protože těch dokumentů je několik. Takže tady to je jeden dokument, který je vlastně takový velký manuál, kde máte přesně popsáno, jak by se měli chovat velitelé, jak by se měli chovat jednotliví policisté, jak reagovat v jednotlivých akcích. A samozřejmě je tam i ta strategie, nejsou tam jenom ty taktické pokyny, ale je tam i ta strategie, k čemu to vlastně má vést. To znamená k zajištění bezpečí, k budování toho státu, tak aby tam došlo k nějakému smíření, tak aby tam došlo k posilování těch struktur. Když se na to podíváme, jako kdybychom toto chtěli prosazovat, tak my samozřejmě potřebujeme úplně jiný výcvik, jak vojáků, tak velitelů, tak velení. Protože bychom potřebovali právě, aby jako ta odpovědnost těch lidí byla mnohem větší, aby měli nejenom ten bojový výcvik, který je samozřejmě jako nutný, stejně jako ta policie musí být jako dobře vycvičena, tak aby měli i ty schopnosti vyjednávací, řešení konfliktů a tak dále. To by znamenalo, že pokud bychom na něco takového přistoupili, jak třeba Evropská unie nebo NATO se stalo prosazovatelem, tak to znamená samozřejmě i úplně jiné nároky na ty vojáky a znamená to, nebo na ty policejní složky, nebo říkejme spíš jako složky pro policing, dobře? Ona to jako je něco mezi armádou a policií, dobře? To není úplně ta policie, jako, že tady chodí s pendrekem a něco zajišťují, to si samozřejmě nemůžeme naivně namlouvat, jako kdo zná ty, nebo minimálně z televize, nebo z nějakých internetových videí tu situaci, jak vypadá v těch krizových oblastech od Afghánistánu po Súdán, tak si nemůžeme dělat iluze, že to lze řešit domluvou. Ale nicméně ty vojáci musí být vycvičeni na tuto akci, klade to na ně samozřejmě mnohem větší nároky, znamená to mnohem vyšší náklady na zajištění té bezpečnosti, to znamená, tam bychom se mohli dostat i konečně k tomu vytouženému 2% zvýšení na obranu. A následně to znamená taky to, co se vlastně nedaří nikde na světě, ať už jako říkáme cokoliv a pláčeme a máme sentimentální výlevy, tak ale reálně se nám nedaří prostě ta péče o veterány. Nikde. Jo, to, ani to, abychom o ně dobře pečovali a už vůbec ne to, abychom využívali těch kapacit, toho náročného výcviku a těch peněz, které jsme do toho vložili, abychom ty jejich zkušenosti potom využili třeba ve státní službě. Jak říkám, ten koncept byl vymýšlen původně jako velmi teoreticky, ze zkušeností tedy toho community policingu, jo, to je komunitní policejní práce, především tedy v těch getech a v těch problematických oblastech, kde ta komunitně zaměřená policejní práce přináší mnohem lepší výsledky než ta represivní, tak se to ukazuje v těch mírových misích. My to vidíme, že teď především tedy ty mírové akce, které jsou vedeny pod vedením OSN, přesto zase nedělíme si žádné iluze, máme tady jako velmi nešťastné případy, které se staly, takovým nejhorším asi to, co se stalo ve Rwandě samozřejmě, ale přesto jako v těch posledních dekádách se ukazuje, že ty mírové operace OSN jsou úspěšné a jsou úspěšné především proto, říkají někteří badatelé nebo lidé, kteří pro OSN připravují nezávislé studie, jako James Dobinet ve své studii The UN Role in Nation Building from the Belgian Congo to Iraq. A tam se ukazuje, že právě jednak jako to, tam, kde se uplatňuje mnohem víc ta policejní akce, ochrana civilistů a tak dále, tak tam je mnohem vyšší účinnost těch akcí a samozřejmě i mnohem menší čas na to dosáhnout toho state buildingu nebo national buildingu. Tady se myslí, že samozřejmě na tom participuje třetí strana, jo, ať už vypadá jakkoliv. Jo. V našem normálně se jako to state building používá jakoby vnitřní záležitost, když to tady samozřejmě myslíme nějakou intervenci třetí strany.
19. prosince v minulého roku zveřejnil Washington Post trochu ještě úplně ne schválený dokument, který připravila armáda Spojených států amerických o reflexi války v Afghánistánu. Na základě práva na informace se Washington Post dostal k několika set nebo tisíce stránkovému dokumentu, ve kterém se píše o tom, jak probíhala válka v Afghánistánu, a na základě několika set strukturovaných rozhovorů jsou tam ukázány problémy od toho, že vlastně jako ty propagandistické výklady té války byly úplně něco jiného, než to, o čem vědělo velení, a to, co jako velení velmi rychle pochopilo, že ta válka v Afghánistánu je vlastně jako od začátku problematická. Ale to je samozřejmě problém všech těch frontálních válek, které chceme vést k nějakému zabránění občanské války. Dobře, ta frontální válka, to, že stojí dvě armády proti sobě a někde se setkají a v několika bitvách jako prostě dojdou k tomu, že jedna strana prohrála nebo vyhrála, tak to samozřejmě v těch občanských válkách nefunguje. A ukazuje se třeba to, o čem jsme mluvili tady v rámci rozvojové spolupráce a v rámci českého působení v Afghánistánu, že třeba to, že armáda provádí humanitární a rozvojovou spolupráci, je prostě absolutně nevhodné. Protože to jako snižuje důvěru těch lidí. Jo. To i ten community policing, který děláme, tak jako z těch policajtů se v těch getech nestanou sociální pracovníci a pracovnice. Jo. Jako oni mají svou roli a spíš jde o to, aby s těmi komunitními pracovníky a organizátorkami nějak spolupracovali a neházeli se navzájem klacky pod nohy. Jo, ale aby armáda dělala humanitární nebo rozvojovou pomoc, to jako tam všichni říkali, úplně nesmysl. Jo, ukázalo se, že třeba ty peníze, na začátku byla idea, že prostě Spojené státy nepůjdou nad rámec rozvojové a humanitární pomoci v případě Afghánistánu. Jo, že to poběží na standardních principech. Nakonec jako, pak tam natekly obrovský peníze na budování škol, komunitních center, různých zdravotnických zařízení a tak. Z nich jako vlastně velká část dopadla špatně, pokud se vůbec postavili. Jo? V tom dokumentu je popsáno to, že tam přijela delegace USAID, jo, což je jejich rozvojová agentura Spojených států, a chtěla se ubytovat v nějakém zdravotnickém zařízení, o kterém mi ty vojáci říkali, ale tady žádný takový jako neexistuje. A oni říkali, ale my ho tady máme jako v mapě, kterou jsme dostali od vlády. Jo, kterou prostě někde prezentovala. A pak oni řekli, no tak tady máte GPS, můžeme tam zajet, a to prostě byla louka, nic tam nebylo. Jo, to je jako jeden problém, ale druhý problém právě, který ukazuje na důležitost té policejní akce, je to, že třeba i tam, kde se ty školy postavily a byly předány, tak vlastně tam přijeli ty vojáci, přijeli tam v neprůstřelných vestách, tam předali ty knížky a tak, a pak odjeli. A měsíc je nikdo neviděl. Jo. Tak samozřejmě mezi tím to tam převzali buď to nějaký ty warlordi, kteří tam jsou, nebo kmenová správa v lepším případě, ale vlastně to, aby tam bylo zajištěno bezpečí, aby ty děti věděli, že můžou chodit do školy, že tam nebude docházet k nějakým etnickým konfliktům a tak dále, tak to tam chybělo. Ale a jak jsem říkal, i tady se ukazuje, že tam, kde tohle fungovalo, tak ta situace byla mnohem lepší. Ale to, že máme někde jako checkpointy a máme někde vojáky, kteří vyjedou a pak se zase vrátí do kasáren, tak to prostě fungovat nemůže. Takže samozřejmě ten policing, tak jako o tom mluvím, je jedna z koncepcí. Jo? Já představím, že jsem jako zastánce, neříkám, že je to jediná možnost, jak tu situaci řešit. Nicméně si myslím, a z hlediska teda mých zkušeností z rozvojové spolupráce i v těch zámořských zemích, se mi to ukazuje jako velmi relevantní. A zabraňuje to tedy dalším mrtvým, zabraňuje to dalším nákladům a především to chrání civilisty a pomáhá to budovat nějakou společnost, která je soudržná. To je ten ideál. No a jak jsem už říkal, pokud se tedy máme bavit o tom 2%
navýšení na obranu, tak si myslím, že jako velmi dobrým navýšením až jako na ty 2% a třeba i hned by bylo prosazení a trénink a příprava policejní akce v mírových misích OSN, protože ty jsou stále podfinancované a stále tam chybí lidi. A myslím si, že jako ta česká armáda s tím, že teď on má stejně, jako hledá vlastně, kudy se vydá, tak by to vlastně byl pro ně dobrý cíl. Děkuju.